Milí diváci, dovolte, abych vám představila Pavlínu Kmen. Určitě ji znáte, nebo spíš znáte její knihy. Jsou to Channelingy z Plejad, poselství z Plejad. Já bych teda ráda představila Pavlínu. Ahoj, ahoj. Buď vítána u nás ve studiu, aspoň takhle na dálku. Aspoň to. Ano, přece jenom Bavorsku je trochu z ruky z Prahy, tak aspoň takhle na dálku. Aspoň tak. Já jsem moc ráda, že se slyšíme a vidíme a jsem nesmírně zvědavá, prostě těším se na naše povídání. Možná nejenom evropské povídání, ale v podstatě kosmické povídání. Pavlíno, já tě vnímám jako plejáďanku, můžu takhle to rovnou postavit, že teda pro mě jsi taková opravdu čistá, krásná plejáďanka, modré oči, světlé vlasy. Můžeme to takhle nastavit rovnou? Jo, můžem. A jaké máš své jméno z Plejád? Na Plejádách? Já jsem se dozvěděla, že moje jméno plejáďanský je Síria. Krásné. A co znamená? To znamená slunce. Hodně se sluncem. Já mám můj anděl, moje světelné bytosti mě napojují neustále na slunce. A když se obracím na mýho strážného anděla, tak vidím, že ten má nad sebou, drží krásný slunce, jako symbol slunce a propojuje mě s naším sluncem a v podstatě i s centrálním sluncem božského zdroje. Takže je tam takový hezký propojení. Na to sluníčko nad tebou to přímo dokresluje, že? A to ne, dokonce tam teďko, no. Ano. Ne, Pavlíno, můžu se zeptat, jsi tady poprvé na planetě Zemi vyslaná z Plejád, nebo vícekrát ne, už? Ne, já jsem tady už byla hodněkrát. Ano. Já jsem tady byla hodněkrát a procházela jsem úplně přesně stejnou cestou, jako my všichni tady spousty inkarnacema, kde jsme já taky zažili nepříjemnosti, spoustu inkarnací, kdy byl člověk potrestán za svoje znalosti nebo vědomosti. Ano. To známe všichni, kteří pracují s energií. Takže to jsem si taky zpracovávala, samozřejmě hodně problémy s krční čakrou leta, což mají všichni, nebo hodně spirituálních lidí, kteří ukazují to světlo, nebo projevují, nebo pracují s tím světlem. Takže já jsem si procházela úplně stejným procesem a teď se to tyhle ty inkarnaci snažím tak už nějak tak doladit všechno. A být sama sebou, viď? A být sama sebou. Prosím tě, o Plejádách se ví, že vlastně zakládali Atlantidu a v podstatě jsou nejvíce zastoupení i v této civilizaci. Máš na to nějaké vzpomínky, když jste zakládali Atlantidu s Andromedianama a dalšíma jinýma civilizacema? Já si často na to vzpomínám, nebo se mě o tom i hodně zdá, nebo když jdu zpátky do mých vzpomínek, tak to můžu často vidět. Že sedí taková kosmická rada u kulatého stolu a promlouvají tam různé procesy, které tady na naší planetě budou probíhat nebo probíhaly. Atlantida byl v podstatě taky takový pokus. Mohlo by se říct, že i v dnešní době, co teď prožíváme, je zase taková další část Atlantidy nebo proces Atlantidy. A o nás teď je, jestli my to zvládneme, jestli my zase se nenecháme víceméně potopit, jestli zvládneme ten náš vědomostní vývoj, jestli půjdeme dál, jestli se nenecháme zastrašit, jak to tenkrát už se stalo, nebo několikrát se to stalo. Co tím myslíš, nechat se zastrašit? Vy jste vlastně měli úplně konkrétní představu, jak tady vybudovat nádhernou civilizaci. V začátku to probíhalo jemnohmotně a pak hrubohmotně, že jste stavěli fyzické paláce a různé jiné příbytky. Co se tím myslela? Zastrašit se, nechat se zastrašit? Ta lidská civilizace se nechala zastrašit nebo víceméně nakazit
těmi tmavými silami, o kterých často i ty plejáďani, s kterými já komunikuji, který často zmiňují. Lidský tvor, lidská bytost je ohromně čistá bytost. Lidská bytost má krásnou, čistou esenci, duševní esenci. A nechali se, řekla bych, tmavými silami, tmavými bytostmi víceméně zlákat. A tím se začalo rozvíjet to ego. Mm-hmm. A v této době je to o tom, jestli my se rozpomeneme na tu nejčistší esenci a jestli se těch tmavých elementů, který jsme nazbírali jenom víceméně zvenčí, jestli my se jich zbavíme, jestli my se rozpomeneme na tu největší čistotu. To je ten největší náš úkol, který my teď tady žijeme. Mm-hmm. Když jste začínali stavět Atlantidu, tak tady ještě víry nebyly, nebo prostě, jak jste říkala, ty hezky, ty temné bytosti tady nebyly. Jak se sem pak dostali? Kdo je sem pozval? Nebo kdo je sem vůbec vpustil na planetu Zemi? V podstatě jsem pustila ta lidská civilizace. Potažmo vy, v podstatě. Tajný vyjednávání a přesně tak. A jsou to civilizace z jiných planet. Je to možná pro spoustu lidí, kteří se o to ještě nezajímali, nebo lidí, kteří moc nevěří ještě, že v okolí existuje tady na okolních planetách různý civilizace nebo život, tak to je pro ně možná těžký pochopit. Ale tyhle ty tmavé bytosti jsou civilizace z jiných planet, které víceméně, jak říkáš, potažmo tam se vloudili a tu lidskou civilizaci přemluvili k tomu, aby s nima spolupracovali nebo aby si nechali ty svoje duše znečistit. A jsou to civilizace z jiných planet. Čili přišli sem tak nějak na pozvání, nebo naopak nebyli vůbec pozvaní a přesto se sem nějakým způsobem implantovali, prostě dostali? Já bych řekla tak, že nebyli pozvaní. Že by byli pozvaní byli stejne, že... Tenkrát jste je nepozvali. A oni se pozvali sami, takzvaně. Přesně tak. A oni tady hodně taky na téhle planetě jdou po zlatu. Protože zlato jim dává dlouhověkost. Oni hodně pracují zlatem, aby mohli svoje buňky, vlastně monoanatomické zlato jim pomáhá jejich buňky prodloužit životnost buněk. Mm-hmm. A hodně jde tady o zlato. A o lidskou energii. A lidskou energii. Oni se tyhle ty tmavé bytosti samozřejmě vyživují z negativních emocí. A v podstatě máme to teď tady, tuhle situaci znova. Oni se vyživují hlavně ze strachu, z negativních to je jejich největší výživa. Je to, v podstatě se opakuje ta historie. Prosím tě, jestli ti to nevadí, já se ještě na chvilku vrátím nazpátek do minulosti. Oni teda se sem nějakým způsobem v krabě nebyli pozvány. Nebyla šance je odsud dostat ven, to znamená, jako třeba když člověk onemocní nebo cítí, že je napadený viry nebo bakteriemi, tak se snaží nějakým způsobem si pomoct a dostat se z toho, než ho to úplně zachvátí. Byla tady nějaká šance je odsud dostat ven, když všichni zjistili, že vlastně systém je narušen viry, čili negativními bytostmi? Co tenkrát se dělo? Je to možné to nějak ještě zpětně zrevidovat? Co se tenkrát dělo a proč tomu nezabránili? Já si myslím, že tam byla taková ta vidina, nebo že tam, jak se v podstatě cítili víceméně přemluvený nebo za vidinou něčeho, nějakých slibů. Plejáďani říkají i dodnes, že tenkrát, kdyby ty lidi se dali dohromady a propojili svoji nejčistší esenci a svoji víru a svoje světlo ukázali, tak by se to vůbec nestalo. V podstatě šlo už tenkrát o znečištění světla, o znečištění celých systémů, vždycky jde o to světlo. Dobře, tak svým způsobem teda, jestli tomu správně rozumím,
tak bylo jich tady pár sympatizantů s nimi a nějakým způsobem díky tomu se tady uchytili. Přesně tak. Dobře. To dál a dál. Máte u vás na Plejádách, Plejády jsou obrovské, že jo? To prostě je obrovský komplex, proti tomu Zemička je úplně malinká, mrňavá. Je na Plejádách taky taková zvláštní energie, čili viry v podobě jak fyzický i nefyzický, čili prostě negativní energie, temno. Je to u vás taky? Tak já bych řekla, že když já se s nima spojuju, nebo přímo jdu v meditacích s nimi, nebo oni se mnou komunikují, já jsem se jich často ptala, nebo jsem se často tam s nima spojovala, jak vypadá, jak tam žijou, tak já vím, že plejádské bytosti jsou v sedmý vědomostní dimenzi, někteří jsou dokonce už v devátý. Oni žijí tak, že oni žijí tím světlem, oni žijí tu svoji podstatu, tu světelnou podstatu. A oni říkají, že oni tehle ten vývoj, který my lidé teďko jdeme, prožili také. Oni byli taky už před určitým propadem a tenkrát jim pomáhali taky jiný civilizace, protože by to taky už nezvládli. Oni říkali, že se přesně jako my lidé taky nechali víceméně nachytat. A tím, že se společně, já jsem se jich na to často ptala, jak oni dokázali se pak z tohohle propadu zase dostat ven. A oni mi vždycky sdělili, že zaprvé jim teda pomohly ostatní civilizace, které byly právě ve vyšších vědomostních dimenzích. Ano, a druhá rozhodující věc byla, že se ty lidi dali dohromady a rozsvítili v sobě to světlo a to světlo je propojilo pak s tím božským zdrojem. Že to je jediná možnost. Ano, v podstatě není nic jiného, co by se dalo dělat. A oni, já jsem se jich taky často ptala, a co je teďko vaším životním cílem, když vy už tam jste teďko v tom hezkém světle, už tam máte takovou harmonii a poezii, co teda ještě máte jako teďko za úkol, co máte teďko za vyšší úkol. A oni říkali, nebo říkají vždycky, náš úkol je právě v tomhle světle a v tomhle vědomí zůstat. A dalším naším úkolem je právě pomáhat zase jiným civilizacím, který na tom jsou tak, jak my jsme na tom tenkrát byli. Takže no, máme paralelní s nimi, máme paralelní vývoj, my jsme s nimi i příbuzní. Ano. My máme podobnou genetiku, my jsme s nimi příbuzní, plejaděni vypadají přesně jako my lidé, jsou samozřejmě hodně, bych řekla, různých ras, nebo kdybych to tak nazvala, nebo civilizací. Někteří taky nevypadají, nebo někteří nemají tu humanoidní formu, ale většina z nich vypadá jako my, jsou jenom trošičku větší. Ale jsou samozřejmě i jiní, kteří nevypadají jako lidé nebo v téhle formě. Ale my máme s nimi ohromnou sounáležitost. Když ty plejáděni s náma začnou spolupracovat, sice samozřejmě, když já s nimi komunikuju, tak je mám v jemnohmotné formě, ale ta jejich energie je opravdu krásná, světelná. Tak co já si vzpomínám, když v podstatě plejáděni tady budovali Atlantidu, tak vibrace planety Země a Plejád byla velmi podobná, to znamená ve škále čtvrtá až šestá dimenze. Tenkrát byli plejáděni maximálně na šestý dimenzi a už se osvobodili, očistili, vypracovali až na sedmou až devátou. Klobouk dolů a to nás čeká taky v podstatě, že začínáme se pročišťovat, navibrovávat a taky bychom rádi do té čtvrtý až šestý dimenze. Takže v podstatě tenkrát jsme měli velmi podobné vibrace a potom oni se tady cítili tak dobře a v podstatě proto tady mohli založit další civilizaci, protože tam byla velká podobnost.
A v podstatě jich tady stále je větší procento, nebo největší procento duší na planetě Zemi je z plejád. Ty jsi mluvila hezky o tom, že byli ve stejné situaci a díky tomu, že jim jiné civilizace pomohly se z toho dostat. A teď je otázka, kdo pomáhá nám, abychom se z toho dostali, protože máme to tady fakt těžký a snažíme si pomoct sami, děláme, co můžeme, přesto víme, že potřebujeme obrovský zásah od jiných civilizací, které jsou dál. Takže kdo nám pomáhá a hlavně pomůže do budoucna, abychom se z toho dostali? Tak jako první, jak jsem říkala, si musíme pomoct my sami. O tom to tady je, aby jsme se rozpomenuli. A za druhý, my tady máme okolo naší země, okolo naší planety, už je spousta vesmírných lodí, právě těch plejádských nebo arkturiáni tady jsou, hodně z Venuše a tak dále, kteří nám pomáhají, ale oni zatím nemají ještě povolení teď v téhle době fyzicky do našeho dění vstoupit. A oni nám pomáhají alespoň tím způsobem, že nám přenášejí jako například, řeknu, světelné frekvence. Oni v pravidelných intervalech, aby se každý člověk mohl rozpomenout, tak oni v pravidelných intervalech posílají k naší planetě takové jakoby zesílené kosmické frekvence, aby se každý mohl na to světlo, na to velké světlo rozpomenout. Oni říkají, že tím, jak my jsme byli tolik tisíce let zmanipulovaných a protože jsme už taky teď právě stojíme nebo stáli jsme před takovým jakoby propadem, tak dostali od kosmické rady povolení nám třeba tímhle způsobem pomáhat nebo právě, že nás doprovázejí nebo že nás informují. A těmi informacemi my můžeme ztratit právě strach. Když se tady na ty zemi trošku jako vyznáme, když ty procesy a že se to všechno opakuje a když my se vyznáme v čem, co se tady tak jako víceméně děje, tak ztratíme ten strach, který nám uzavírá ty srdce. Mě by zajímalo, jestli teda všechny ty civilizace, které jsou poblíž planety a bdí nad námi a pomáhají nám, aspoň zatím jenom na úrovni frekvencí, to znamená myšlenkových frekvencí, jestli oni spolupracují, jestli třeba plejáďani spolupracují s arkturiánama nebo s bytostma z Venuše, jestli teda spolupracují. A druhá otázka je, co se musí stát, jaké kritéria musíme splnit, aby zasáhli reálně, to znamená, aby se tady mezi náma objevili, projevili se a nějaký, prostě vyjádřili nějakou reálnou fyzickou pomoc. Takže spolupracují a pak druhá otázka, jestli teda... Ano, spolupracují i spousta jiných. Tady je spousta civilizací. Oni říkají, že pro nás lidi jsou známí v podstatě tyhle ty, které já jsem teď například vyjmenovala, ale je tolik civilizací, které nám pomáhají, kteří nás opravdu, jak říkají, milují a kteří nechtějí, aby ta lidská rasa opravdu zanikla. Takže já bych ještě se vrátila k tomu, že ty plejáďani v ty fyzické formě na těch planetách plejády, oni bydlejí nebo existují v jiném časoprostoru, než my tady na naší planetě. My si to můžeme představit tak, že třeba když astronauti se nacházejí ve vesmíru, tak tam taky plyne čas jinak, než tady na Zemi. A tak si to můžeme představit, že ty plejáďani se nacházejí v jiném časoprostoru. A oni se nacházejí v budoucnosti a oni můžou na nás, na naši lidskou civilizaci se vlastně dívají jakoby víceméně z vyššího pohledu, jakoby zpátky. Takže oni vědí, jak to tady s námi bude probíhat. A oni říkají vždycky, že ten náš vývoj, že opravdu probíhá pozitivním způsobem. To, co se tady teďko děje, je taky taková určitá karmická záležitost celého lidstva. A teď je na tom lidstvu, k té tvojí otázce, jak jsi se ptala, co se musí
stát, aby oni se ukázali nebo se stoupili k nám, musí se stát to, že se na tu svoji podstatu co nejvíc lidí rozpomene. Já jsem se už na to často ptala těch plejáďanů, to bylo v podstatě, to probíhá všechno v takových fázích. Mm-hmm. V roce 2018 došlo k dovršení počtu lidí, kteří otevřeli svoje srdce, aby se napojili na kosmickou energii. A to byly takový první poslové, bych řekla, světla, který pak to světýlko dávali dál a dál. A tím mohla vzniknout víceméně, jak to vždycky nazývají plejaďani, světelná evoluce. A teď jde ale o to, aby se ještě co nejvíc lidí rozpomenulo. A mě vždycky ukazují takovou představu nebo takový obrázek ty plejaďani, že když určitý počet lidí se rozpomene, tak se rozsvítí takové světlo na ty planetě. Tím se propojí ta planeta ještě víc s tím božským zdrojem, než je doteďka. A pak jsme navýšili naši frekvenci lidské civilizace a pak mají teprve možnost k nám sestoupit oficiálně. Já vím, že už tady neoficiálně jsou mezi námi. A pak můžou oficiálně k nám sestoupit a opravdu nám tu fyzickou pomoc jakoby dát. Já taky vím, že třeba ty teď, když jsi říkala o těch lidí, těch plejáďanech, nebo plejáďanech, který tady teď jsou na planetě. Spousta lidí, nebo čtenářů, kteří čtou moje knížky, tak já vždycky říkám, to jsou všechno lidi, kteří mají část plejádský duši v sobě. Já taky nemám úplnou celkovou část plejádskou, já mám taky samozřejmě části mojí lidské duše. Mám tam jenom část ty plejádský a spousta těch lidí, kteří mají tu plejádskou duši, tak to jsou taky ti, kteří tady pomáhají tomu celkovému rozvoji, světelnému rozvoji. Každý si vzal na sebe nějakou úlohu a krok za krokem to tady postupuje za tím světlem. Jak říkají plejáďani, my prostupujeme takovou spirálou, takovým spirálovitým vývojem a my se už nacházíme opravdu, bych řekla, jako já v zatáčce, vždycky to se tomu smějeme, už jsme v zatáčce vlastně k tomu světelnému vývoji, ale opravdu musí se stát to, že se tady ty lidi na to rozpomenou. A jde teď o ten vědomostní vývoj těch lidí. No. A děje se to, že plejáďani se snaží aktivovat ty své plejádské duše v lidských tělech, aby se rozpomněli, protože to je jednodušší, než aktivovat úplně cizí duši odnikat z Liry nebo ze Sýria. Takže na tom se pracuje, což je velká šance, protože jich tady je opravdu mnoho. Je jich tady opravdu mnoho a je to přesně tak, jak říkáš. Je to kritérium? Další? To není jenom o těchto těch, ale ano. Další kritérium je taky to, na co teď se spousta lidí tak jako upíná. Na ty všechny lidi, kteří tady teď hrají negativní úlohu, bych to takhle nazvala opatrně, na ty lidi, kteří tady hrají negativní úlohu, ty byli taky seslaný, aby těm lidem otevřeli oči, aby jim otevřeli horizonty, aby se rozpomenuli. Takže každý z nás tady hraje určitou roli, každý z nás patří k tomuhle ohromnému plánu a jde jenom o tom, kdo se dřív nebo později rozpomene. A pak tady je takový ještě energetická záležitost. Já jsem o tom taky vyprávila v tom posledním poselství, že nad každým člověkem teď se opravdu nachází takový světelný portál do té nové páté vědomostní dimenze.
A teď je na tom, na každém z vás, kdo se pro tohleto světlo rozhodne. A tady jde o tom, to kritérium, ohromný kritérium je vyčistit srdce. To srdce je klíčem a vstupní branou do těch nových vědomostních dimenzích, pozitivní myšlení. Je to v podstatě jednoduchý všechno. Spousta lidí si myslí, že to je nějaká hrozně složitá věc vstoupit do ty nové vědomostní dimenze, ale tady jde o to vyčistit si to srdce, vyčistit si myšlenky. A ten světelný portál bude čím dál blíž a čím víc těch lidí těch do toho světelného portálu pátý vědomostní dimenze vstoupí, tím rychleji se to právě propojí. To největší kritérium je pročistit To je absolutně největší kritérium. Kolik procent lidstva by mělo být probuzeno nebo prostě být v té vědomostní dimenzi, aby mohl se konat ten správný zásah? Čili tam ta velká pomoc, já to nazvu událost nebo velká pomoc. Ten počet lidí by musel činit mezi 30 a 40%. Ale podle mých informací, co mám, ten počet byl dosáhnutý už okolo Vánoc. Okolo Vánoc tam byly taky ohromné zase energetické procesy. A okolo Vánoc už tehle ten počet byl dovršen. A teď po novém roce, nebo od roku 2021, se to tady začalo ohromným způsobem, rychlým způsobem rozvíjet. Ten počet už byl dovršen. Tak proč se nekoná pomoc? Já si myslím, že tady ještě není, že tady spíš jde, jak jsem říkala už několikrát, o ten vědomostní rozpomenutí, ale když se těch 30-40% rozpomene, nebo co se už rozpomenulo, tak se to pak bude přenášet dál a dál. Takže to je o tom procesu, takže ono to tak nejde to tak hrozně rychle, že jo? Protože teď tady právě ty negativní lidé, bych to nazvala, tady ovlivňují, takže zase zastrašují, aby se to neprobudilo, ale to se už nedá zastavit. Toho světla už tady je tolik na té planetě a my máme teďko ohromnou výhodu, nebo co nám hraje, bych řekla, do ruky, je to, že to kosmické světlo, navýšené kosmické světlo k nám teď proudí. My jsme tohle světlo tady dřív vůbec na planetě neměli. Protože jde samozřejmě o globální vývoje a planetární vývoje. A tohleto světlo, které k nám proudí a který planeta Zem do sebe neustále zakódovává, nám tady hraje do ruky. A tím víc a víc se to tady, to světlo bude rozprostírat. A za kulisami se už tolik toho děje. My to tady, to je jenom tím médií, tak všechno, je to tady všechno takový zastřený, že to ty lidi nevidějí. Ale děje se tady ohromný kroky. Ale já si myslím právě, že se čeká na to, co jsi se ptala, až se to tady ještě víc, co je to zprostřed, těch počet, těch 30-40% už tady je a teď jde o to, že se to tak jako tu řetězovou reakcí víceméně víc a víc na ty další přenáší. Někdo to samozřejmě nebude chtít přijmout, samozřejmě všichni lidé to světlo nepřijmou nebo nechtějí se rozpomenout, taky to je jejich úloha, jejich cesta, ale o tom to je. A máš, prosím tě, informace o dalších krocích z jejich strany. Čili dejme tomu, že jsme splnili to kritérium a tím pádem jsme čím dál více prosvětlováni a navibrováni. Mm-hmm. A co plánují dál? Jak chtějí postupovat dál? S tou jejich pomocí vůči planetě, vůči lidstvu? Já si myslím, že to je o tom... to je taková složitá, bych řekla, složitá věc. Teď je to právě tak, že se to obyvatelstvo víceméně tady dělí. Teď v téhle době se právě
ta třetí a pátá dimenze víceméně rozdělují a jejich další vize, nebo co nám pořád říkají, jejich další vize je to, že by nám pak pomohli tady se zbavit například finančních systémů, politických systémů, kteří tady víceméně neslouží. Samozřejmě budeme mi tady určitý, řekla bych, zástupce pro obyvatelstvo nebo lidi, kteří tady budou pomáhat, ale kteří budou pomáhat tomu celému kolektivu a nebudou ve svém prospěchu, bych řekla, jednat. Jde tady o to založit tady nové systémy, systémy, kde se nejedná o moc. Co mě taky často říkají, je, že nám přinesou pak spoustu technologií. Když se podíváme už třeba v Americe nebo v Holandsku, tam už jsou ty medicínská lůžka, která už teď nám pomáhají nebo pomáhají lidem regenerovat těla a duše. Jde tady o to založit úplně nový systém, tak jak to mají oni. Hlavně to zdravotnictví, protože my jsme těma tisíce let, jak jsme se tady teď byli v ty manipulaci, tak i to naše tělo samozřejmě utrpělo. My máme teď samozřejmě jenom dva řetězce DNA, jde tady o to znova si zase napojit ty DNA, aby jsme zase dostáhli ty dlouhověkosti. Takže tady jde o takovou globální podporu, co nám chtějí tady pomoct vybudovat, jak říkám, v tom zdravotnictví, aby jsme se na přirozenou formou mohli zdravit, aby jsme využívali tu volnou energii, která tady je v podstatě okolo nás všude k dispozici, jenom nám to bylo víceméně zakázáno. Existuje už tolik patentů, které tu volnou energii, které bazírují na ty volné energii. A to nám všechno chtějí pomoct, protože oni, jak jsi se mě ptala předtím ještě, jak oni žijí, oni mají právě taky ty technologie, kde si pomocí ty volné energie můžou spoustu předmětů manifestovat. A tady jde o to nám právě pomoci se uvolnit z těchto systémů, které nás jenom svazují. A já si myslím, že to bude moc hezká budoucnost, že musíme teďko překonat tuhletu dobu a to světlo tady opravdu rozdat dál. Je to o každém z nás. Každý z nás je tím stvořitelem. Já říkám, že nepřijde žádný záchranář někde ze zhora, že oni čekají, jestli my to dáme. Ale já si myslím, že jo, protože oni, jak nás pozorují ze zhora, tak to vidí, že my jsme na dobré cestě, ale čekají ještě, až se to tady opravdu rozplyne a pak si myslím, že to tady budeme mít moc hezký. Podle toho, co mě vždycky říkají, co mají tady naplánovaný všechno, jak nám tady pomůžou, tak to bude moc hezký tady. Já kdybych byla mimo... Trošku tam je echo. Co je? Já se omlouvám. Já tě slyším dobře. Dobře, já už taky slyším dobře. Já kdybych byla mimozemšťanem, dobrým, hodným mimozemšťanem, třeba plejáděnem, a chtěla bych významně pomoct naší planetě a lidstvu, tak bych začala asi s odběrováním. My jsme se teda dostali asi do určitého kritéria, kdy třetina planety už má dobře navibrované vědomí, čili jsou relativně vědomí, tak první, než bych začala s novými systémy, než bych začala s novými celkově věcmi, tak bych určitě začala s odvěrováním, protože pokud z planety nezmizí tyhle agresivní viry, tak nemůžou začít s novými věcmi, protože ty viry jsou všude, jsou prostě v nás, čili v hmotných tělech, jsou v jemnohmotných
v jednohmotným prostředí jsou prostě všude, čili my jsme tady totálně zavírovaní. Já tím asi stejně začnou, protože nemá smysl tady, to je jako kdyby někdo chtěl stavět nový dům na velmi toxickém prostředí. Tak prostě jsme tady toxický prostředí. Tak asi začnou tím, že nás tady odvirujou, nebo že nám pomůžou zbavit se toho toxického prostředí, toho smogu virového. To už, no, to si taky přesně myslím. A oni říkají, že oni nám už pomáhají, aniž bychom věděli, že oni už to špatné ovzduší, že oni už nám pomáhají to odsávat. Výborně. Oni dělají už tolik věcí, o kterých my nemáme ani potuchy, tak jsou samozřejmě, jako příklad řeknu, tenkrát tady vybudovali tyhle ty civilizace na naší planetě spoustu pyramid a jsou samozřejmě pyramidy i v oceánech a v mořích. A oni před několika lety zase provedli další aktivaci těchto pyramid, které se nacházejí v těch oceánech, aby oceány dostaly dostatek kyslíku, aby to tvorstvo v těch oceánech mohlo dobře přežívat. A tam my dostáváme tolik pomoci, o kterými nemáme ani potuchy. Takže já si myslím, že oni pak právě až se ukážou opravdu fyzicky, tak pak to tady pojede rychlým způsobem, aby hodně ty volné energie, protože ta má ohromný vlast, nebo my můžeme těch jejich vlastností ohromným dobrým způsobem využít. A pak si myslím, že to bude tady hezky. Mm-hmm. Ještě by mě zajímalo, plánují, protože celý náš systém je zavirovaný, plánují celý systém, starý systém vypnout, anebo ho vyčistit a jenom zrekonstruovat, čili přetransformovat ve funkčnější, lepší systém? Ne, v každém případě, jako co teda já vím z těch informací, přeměnit, přetransformovat. Mm-hmm. Říkají, že se snaží na to, aby se to tady všechno harmonickým způsobem posunovalo dál, aby když se pak v budoucnu například přehodí z elektřiny na solární elektřinu nebo na ty pohonné látky, ty volné energie, tak oni se pořád snaží o to, aby tady nevznikl žádný kolaps na planetě, ale aby se to pak přehodilo opravdu jako jiným způsobem, aby tady nikdo neměl pak z toho nějaké problémy, aby to šlo plynulým způsobem, bych řekla. Podle mnoha předpovědí mají s odvěrováním začít už letos a příští rok vlastně vše má kulminovat, jakoby vrcholit. Jaký ty máš informace? Já jsem se, musím upřímně říct, na tohle přesně neptala, ale mám pořád pocit, že to tady ještě bude tak s těmi viry do konce roku. Mm-hmm. A pak od toho 2020, i když já se už neodvažuji radši říkat nějaký čas informace, protože záleží to, jak říkám, na nás. Ale já si myslím, že pak od toho 22 se to začne tady ohromně čistit, protože já vždycky, když se podívám na tu budoucnost lidstva, tak vidím, jak to vždycky ukazuje, že to nejde jako takhle, ale jde to pak takovým ohromným způsobem, jako světelným způsobem. A já si myslím, že tenhle rok to ještě je takový tady na to upomenutí hodně a jak nám ty negativní lidé otevírají oči, nebo tím druhým otevírají oči. A pak, že od toho roku 2020 se to tady začne ohromným způsobem pročistovat. Tak v tom se mnozí shodujete. Jakože... Jo? Jo, ano. No, už se moc těšíme a těšíme se na tu spolupráci. Určitě to nebude snadné, protože každá civilizace je trochu jiná, komunikuje jinak, má jiné technologie. A tak rozhodnout... jaká technologie se použije, nebo jak se sloučí různé technologie, určitě to nebude lehké ani pro ty, kteří tuto planetu vedou a nějakým způsobem nad ní drží ochranou ruku. Bude to nesmírně zajímavá akce
tak jako tenkrát u vás proběhla určitě zajímavá akce, že mnoho civilizací vám pomáhalo, taky se museli shodnout na tom a dohodnout, jak budou postupovat a kdo co, jaký čas použije. Tak jsem na tom nesmírně zvědavá, doufám, že se u toho nepoperou, u té záchranné akce. Moc se na to těším. Ještě takovou jednu otázku bych měla, až se tady všechno vyčistí a začne se budovat lepší nový systém, tak se tady budou pohybovat jak klasičtí lidé, to znamená tak, jak jsme doteďka, plus teda hodně bytostí z jiných civilizací, čili ty jsi mluvila o tom, že člověk s plejádskou duší a plejáďan v lidském těle. Takže asi nás trochu přibyde tady, počet obyvatel se zvýší, protože oni budou chtít pracovat z terénu a měnit tady věci z terénu, samozřejmě. A často se mi lidi ptají, jestli už teď lze rozeznat mezi člověkem, který v sobě má duši z plejád a plejádskou bytostí, která má lidské tělo. Zatím jich tady není moc, ale pak to bude úplně jiný počet. I toho se u vás plánuje, nebo na plejádách plánuje, kolik bytostí pak tady mezi námi bude žít a jak nám budou pomáhat a jak budou spolupracovat a jak se tady budou přetvářet. Jestli o tom máš nějaké informace? Já mám vždycky informace, že třeba počet obyvatel tady na naší planetě, ten počet obyvatel bude tady ustanoven podle toho, kolik ta božská inteligence k nám na tu planetu tady dovolí, nebo kolika duším dovolí, aby se sem inkarnovalo. Že to záleží taky na ty božské inteligenci, kolik ona jich pustí najednou. Plejaděni taky třeba často pořád píšou, že už teďko se tady inkarnuje spousta dětí, těch nových kosmických dětí, i spousta dětí, kteří sem přijdou jenom za účelem nám tady pomoci. Spousta těch dětí už tady je, ale přijde sem ještě víc a spousta těchto nových dětí přišlo za účelem, jak říkám, pomoci, ale přišlo za účelem, že tady nebudou třeba zakládat rodinu, třeba budou mít partner, ale oni nemají tu potřebu tady založit rodinu. My to už vidíme, nebo já to pozoruju, že už to je i tady mezi některými mladými dětmi. A tím se to tady taky, jako bych řekla, víceméně přirozeně ten počet obyvatel ustálí nebo ustanoví, nebo jak i říká, jak mě vždycky sdělují ty plejáňani, že ta božská inteligence přesně stanoví, kolik těch lidských duší se sem bude moc integrovat nebo inkarnovat. Aby to tady nebylo přeplněno. A já si myslím, že oni, když tady budou, takže to bude spíš na začátku takový, že nám tady budou pomáhat, ale že jich tady nebude tolik. Oni taky mají svůj domov, oni žijí na těch plejádách a že tady nebude to jakoby přehršle, že nám pomůžou a nám to tady vybudovat. Navrátit nás tedy do nějakého takového toho původního stavu. Se na to moc těším. Já taky. A ještě mi pověz, míváš občas návštěvy z plejád přímo live fyzicky, anebo jenom tak energeticky? Propojení. Jo, já mám hodně samozřejmě energetické propojení, ale často se mě ukazují v podobě různých barev nebo ornamentů. Někdy mám, třeba když jdu večer spát, tak se rozsvítí úplně celý můj pokoj, celá ložnice. Právě jsem krásným a oni se ukazují hodně v oranžový a bledě modrý světle.
Aha, to mám často, že najednou můžu celý nábytek, celý ten prostor pozorovat otevřenýma očima. Ale přímo fyzicky jsem taky neměla s ním, což jako bych se samozřejmě chtěla a těším se na to. To určitě přijde. Zatím můžu se s nima taky setkávat jenom tou jednohmotnou formou nebo tou telepatickou formou, ale jsou u mě, řekla bych, každý den a když je něco zase potřeba něco nového sdělit, tak to vždycky cítím, že to musím napsat a že se vlastně zase, no, že mám zase práci, že mě pořád jsou se mnou a musím říct, že od té doby, co jsou se mnou, tak se právě mě navýšilo ohromně taky to vědomí. Já jsem samozřejmě jako každý člověk tady prožívám samozřejmě normální každodenní život, ale od té doby, co jsem s nimi opravdu v takovým každodenním kontaktu energetickým, tak se mě ohromně taky to moje vědomí navýšilo, ohromně se mě navýšilo vedení, napojení, takže bych to řekla, že i pro diváky, co se tady dívají, že to ohromně pomáhá v tom osobním vývoji. Určitě. Protože, jak říkáme, o nás to je a my musíme koukat, jak to vědomí, jak to světlo navýšíme, o tom to je, jak to světlo v srdci rozvineme. Ano. To je ta jejich hlavní úloha, kterou oni nám teď pomáhají, aby jsme se rozpomenuli. To je ta jejich největší úloha, pomoc, kterou nám dávají. Já bych to doporučila každému zjistit, odkud je, aby se mohl spojit sám se sebou a vlastně se svou rodnou vlastí takzvaně, nebo prostě se svou rodnou dimenzí. A pak už se to všechno nesmírně rychle odvíjí. Mm-hmm. A nejlépe bych to zavedla do škol. Takový zápisný. No, ve škole taky budou pak jiný, jak jsme se bavili o těch jiných odvětvích školství, to se taky velice rychle pak změní, ty systémy, protože děti se učí tam teďko věci, které třeba kolikrát ani neproběhly. A spousta věcí není potřebná, které se děti musí učit. Ano, už se na to moc těšíme. No. Pavlíno, já jsem ti chtěla moc poděkovat za nesmírně zajímavý rozhovor. A ráda bych tě pozvala zase brzy na další rozhovor, čili na pokračování. Tak jo, tak se budu těšit. Já taky moc a děkujeme. Já taky děkuji moc krát. Měj se hezky. Ty taky. Ahoj.